Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tu je ten sloup. A ten sloup je tady. A ten je... Jeden, dva... Čtyři, pět, šest, sedm... Se... Tak čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdar zdarec a já vás vítám u dnešní mši. A vítám vás u dnešní mše a zároveň 31. dílu naší Survival série. A co v dnešním díle budeme dělat, tak... Leny, jeden nebo druhý, můžete to říct? Jo, vlastně ty... No, prostě budeme stavět jeden baráček, co je tady za tím. Tady bude. Pak vám ukážeme pár novinek. Který tady hlavně Koro nahrál. No. Tak jo, já si pouštím stopky, dneska máme neděli. Čekej, bacha. 20. listopadu, 3:45 odpoledne, tak stopky běží. Můžeme jít ukazovat? Jo, já jenom ho oblíknu. Faráře našeho. Dostaje ten buk. Já půjdu takhle dolů. A já nevím, asi potom, jak jsem to tady stavil, ne? Jo. Tak, čili první změna je v hradu. Čili takhle zkusím doskákat do hradu. A to jsem dělal 13. listopadu, čili před týdnem. Já někdy vidím to sklo, jak by tam jenom k okraje. Jo. Tak, čili říkám, to jsem tady dělal 13. listopadu. No? Čekej na mě. Nechci si obyknout brnění? Mohl bych. Čili to jsem tady dělal asi hodinu a půl a... nadizajnoval jsem tuhle tu místnost takhle. Vykopaná už byla, jenom jsem to tady nadizajnoval, pěkný trůn jsem tady udělal. Sice trošku je, není rovná, ale to je jedno. Takhle už to bylo vykopaný, já jsem to jenom obložil s tom brikem. A dělal lustry. Len je král. Hej, ale ještě jeden trun tu dáme. Jo? Ten posuneme tady. No. A druhý dáme tady a tu uprostřed spíš bude jakoby nějaký stoleček. Malinký. Jasně, tak můžem. Víš, jakože tak je to náš svět, tak. Potom v ten samý den jsem kopal tady to, ještě musím vykopat místnost a to samý na druhé straně. To je všechno v ten jeden samý den. A zase jsem kopal ještě tadyto. Tu. A... tu. Musíme tady ještě kopat ty místnosti a to už. Já mám asi za kamerou, co? No. Tak jo. Pak ten strom už viděli tam. Jo, jsme ukazovali, jak byl ten průzkum, ty dva díly. Čekej, je to nevím, jestli je už hotové. Myslím, že ještě ne. Na ní. Jo, tak už jsme taky mrtě dlouho nebyli. Ještě tam ani nemáš nový zadnový strop. No. Potom další stavba přibyla. Tady tu vodní cestu. Jo, jinak se chci zeptat a napište do komentářů, jestli se vám líbí tady ten design tady té cesty, nebo jestli to mám změnit. OK. Tam jsem dal pod vodu glowstone, ať to svítí. Jo, to je možná nějak to neviděli. Teďka baráček, ještě dám možná nahoru. Teďka jsem tady stavěl 14. listopadu jeden baráček a je to tamhle ten vzadu. Či ten si teďka skočím ukázat, jak to vypadá. Čili to je 14. listopadu. To byly ty schody? Jaký schody? No tu ty. Já jsem to tu dělal. Jaký schody? Tady ty. To už tu bylo. Jo, si tady přece bylo to schodiště. Tady je. Sice tu ještě nic není, ale to se časem přidělá. Čili tady je první patro. Druhý patro. To se inspirovalo z internetu, že? Jo, odkazy na ty tutoriály dám do popisku videa. Na všechny baráčky. Potom tady jsme nahoře. Takhle. A tady se jde do věže. Tak.
Jo. A tady je vršek, víš, že? Pak bychom si mohli časem skočit pro koně. Za kamerou. Ty jsi do takové té budky, ne? No, budky. Mhm. Potom další baráček je tady z kdy? Tady ten se stavil teda hodinu a půl asi. Potom další tady je tam ten. Nebo který je dřív postavený. Tenhle. 18. Tenhle ten se stavil asi 58 minut, tady mám poznamenáno. A byla teda takhle. Tady aby to nechytlo, tam dal torči. Aha, to má druhý patro. No, tady takhle komín. A tady je sořela půlka střechy, tak jsem tam dal nakonec torčku dolů. Místo ohně. Tak to už ukážte ještě už tady ten, aj. Počkej. Potom toho 18. přibyl tady ten barák. OK. Ten se stavil hodinu. A vypadá takhle. A takhle. A teďka se jdeme podívat dovnitř. Tak chceš udělat cestu? Jasně. A takhle je pár vnitřek, tady jsem to teda udělal takhle, tady jsou stombriky, aby to zase nehořelo. Tu. What? To je druhý vchod. Tady se je nahoru do druhého patra. Takhle vypadá to. Tady je ten komín. Co? A tady je střecha. Nebo půda. A potom poslední, ten je ze včerejška. A to je tamhle ten. To je tamhle ten. Takže takhle. Tady je to pod schodama. Nic není a teď se jdeme podívat dovnitř. Ale víš, co mi napadlo? Co kdybychom tady dali dveř? Dolů. Klidně, že chceš, tak můžeš. Ale takový pálný třek. Už jak, že bys měl rozdělené vrchní a spodní patro. Jasně. Tady je balkónek. A tu bych to prosklil normálně. A tak to a takhle teda ještě ukážu, jak vypadá zvenku, takže tak. Kytičky. A takhle vypadá jeho zadní strana. A ten jsem teda stavěl taky hodinu. A teďka dneska ještě Leny tady udělal tuhle tu zítku a tohle je to, co budeme dneska stavět. Už si tady připravil. Jo, mám to. Takže tak. Takže co si mám nabrat? Já si vezmu dřevo a teďko... A co si mám nabrat? Vem si... Nevím. No, tak máš ten obrázek, ne? No mám. Tak já si vezmu třeba... Počkej, já se na to podívám. To já vypadá... Já si třeba surový dřevo. Počkej. Tady dej surové. Jasně, počkej, hop. Asi to do stejné úrovně. Mhm. A... Kolik to máš? Počkej, tam to vypadá jeden plot, druhý, třetí, čtvrtý. Tak. Surový. Ne, počkej, surový. Surový, surový. Tady dej surový. Na to. Sem? Na to. Je to ve stejné úrovni? Je to hodně nižší. Tak. A tak. Teď je to ve stejné, ne? No asi jo. A tady by měl být 1, 2, 3, 4 ploty, tak. Ploty nemáme. Mám jít vykrachtit ploty. Tak. Jak to, já nevím, jak to má být široké, asi pocuť. To by dal tež ten. Jo. Si půjdu nabrat sleby. Tak, tu sleby. A má rozbá noc. Já tady jsem. Tak tam vyspadne. Dobře, jako. Tak čekej, já donesu postele. OK. On je vlastně peaceful, ale já chci, aby to video nebyla tma, tak... Má tohle pěkný pohled. Kde máme postele a nepoužíváme je? Brian? Já mám... Tuším.
Jo, to je to pěkný pohled na tu horu. Ve mlejně? Myslím, že jo. Počkej, který myslíš, ale mlejn? Vodní. Ne, tak já to vezmu z toho jednoho domečku a... A jo, vidíš, vlastně tam, no. Chce na tebe portnout? Lenny, Goro. Tak. Tu to někam dej, třeba nahoru. Dík. Tak jo. Dobré. Máme pokračovat. Teďka pokračoval se dřeva, ne? Tady potom. Ne, právě, že tam... Post. Tady je toto. Tu je ta zadní strana, tu bude plot. Tak. Měl být... A tu bude takhle... Já tu dám podlahu. Jo. No. Máš takhle, bo nevím, jak to tu bude velké. Tak počkej, jak měli jsi sandstone, já to vyplním. Jo, no. Tak. Sakra to nevíde. Nebo vyjde? Jeden sandstone. No nic, já pro něj jdu. No tak já mám tak. Jsem tam dal sandstone normální. Aha. No to je vlastně jedno, tak počkej, jak já to zase dodělám. Tak. Je to? Asi jo. Co bude? Asi zajdu pro. Kde jsou to asaby? Cobblestone. Pro cobblestone a to bude takhle. Tu potřebu... slaby cobblestoneové dat. Prostě tak. Ne, tak. Počkej. Nemám cobblestone. Tohle si ti asi bude hodit? A skočím ti jako kobl. Tam to je tak. Takže pak tu je takhle. Z druhé strany to bude asi stejně. No, mám ty slaby. Počkej. Jak... Tak kam je chceš dát? To tam je. No, počkej, to musí být ještě... No, kde je tam? A kam? Tady jsem říkal, ne, když tu je díra. Čekej. Tak to? Radši to dám i takhle. Nesnáším ty díry. No, a uvidíme. Možná jenom ještě, když jsem to chtěl. Co jsem to chtěl ještě? Tady? Jo. Tady to? To nevím, co to tu pořádně je. To je takový nějaký divně puknutý. Celý. Čili... Hop. No. Tak. Ještě tady. Dobré, tohle, tak. No. Ani seš tu? Budu muset skončit, jo. Dobře, no, to ještě tak dohráme někdy jindy, jo? Natočíme. No. Kradíče, my to dotočíme někdy jindy, tak. Zatím.
Čau. Čus. Tak jo, lidi, jsme zpátky, dotáčíme to tady teďka po třech dnech a zase tady malinko přebyly změny a hlavně teda já, no, ne. No, tak jsem tady zase postavil nový baráček, takže vám to asi můžeme jít ukázat, stavil jsem ho hnedka ještě v tu neděli, toho 20. Tak jo, včera se pouštím stopky, dneska teda máme na středu 23. listopadu, 5 hodin odpoledne, tak stopky běží a Lenny asi se nejdřív spíme, ne? No. Tak jo, chceš takhle něco říct? No. Jako vždycky, co? Tak jo, takže já vám teda půjdu ukázat ten baráček, který zatím bude pokračovat se stavbou, musím se ještě taky podívat. Hej, musíš mě furt portovat? Jau. Tak jo. No, takže tady teda je. Takže takhle vypadá zepředu. Jeden bok, tady jsem teda udělal ještě zadní vchod, takhle. Takhle vypadá zezadu. Nechtějte vidět, jak dlouho jsem to stavil, stavil jsem to asi zase skoro hodinu a půl. A takhle vypadá druhý bok. A teď se jdeme podívat dovnitř. Říkám, je to ještě z toho 20. potom asi hodinku potom, co jsme ukončili to video, tak já jsem měl hroznou chuť stavět, tak jsem postavil tohleto. A to bylo první patro, a takový právě druhý patro. Krásný výhled. A teďka, když jsme začali natáčet, tak Lenny dostal takový nápad, že jsme se byli podívat nahoru, jak to celkově vypadá, jak jsme byli tam v domečku Prohorala a byl línej scházet tady ty schody, tak tady spustil vodu a pak ho napadlo, že by tady bylo dobrý tady to zaplnit vodou, tady to podkopat a spojit to s tady s tou vodou a takže by udělal vodopád z toho kopce a tak jsem si vzpomněl, jak jsme to tady zakopávali někde před čtvrt rokem a což mi to takový vtipný, že tady jsme to museli mrtě zakopat a potom najednou Lenny si za čtvrt roku vzpomene, ty ale tady by bylo dobrý, když jsme tady udělali vodu. Že Lenny? No. Takový blázen trošku. A za kamerou si dal ještě přepájet šutry, aby tady mohl udělat tyhle ty sleby. A my máme stack coal bloku a on tady topí prostě slebmi, to nepochopíte. Tak, řekni mi, co si mám nabrat, že já jsem si zase vyklidil inventář, tak povídej. Já nevím, já teď prostě random postavím to. Co tam stavíš? Teď, kdybys to tu vykopal, tu hlínu. OK, mám enchant, takže... Já se bude hodit, někde zase na zarovnávání. Víš, třeba ten baráček, co jsem teďka ukázal, ten novej, tak tam jsem musel zakopat jedno jezero. No jezero, takový jezírko to bylo. Tam jsem ho musel zakopat, takže hlína se vždycky hodí. A nevím, proč hlínu kopu krupáčem. Hej, Buk? Buk? What? Co to bylo? Hej, tady to je nějaký zabugovaný ten jeden blok. Jsem se vůbec nemohnout. Tak, hlína vykopaná, tak co mám udělat dál? Sklo potřebujem. Sklo. Sklo máme, myslím, celkem dost, no minimálně máme hodně písku, že buď to přepálit, nebo... A jaký veští sklo? Bloky nebo tenký? Počkej, ono to má být tady. To samé tam ta strana. Tady. Jaký sklo? Asi tlustý. OK. A chceš tenky, aby jsme ušetřili? Sklo, tady. Já nevím, jestli to půjde dát tam. Máme ho tady... 4,5 staku, bude to stačit? Asi jo, určitě. Hej, a tady ho ještě tolik. Tak já vezmu všechno. Další 4 nebo 5 staků. A tohle je smooth sandstone. A písek žádný.
A není to, protože tady to jako na dvakrát, to tam nechápu. A kašlu na to, prostě bloky budou nahoře a tenký bude dole. Kašlu na to. Tak, vracím se se sklem a musím říct, že v tom Fateful 64 to sklo v inventáři vypadá docela zajímavě. Skoro neviditelný. Tak. Nahoru. Říkám nahoru, tak plav. Tak. Nezutí to sklo, takže se zase potuješ. Tam. Tak, chceš dát to sklo rovnou do in... hodit, nebo mám dát do truhy zatím? To ček dňur tam, to tu dej zatím. Do dňur, OK. Jak jsou ty sleby? Jedna díura. Druhá díura, hotovo. A tady máš nějaký sleby. Dva. Počkej. A. Vydrž, pozor. A to potřebuji dvojit těch dvou slepů. A co, tak to hoď, mi hoď do inventáře. Já myslím, že ty to udělal, měl bys to jako blok. To je jedno. No, já tam nedošáhnu. Skočím si pro kobl. Ale taky můžu něco dělat tak. Aha, tak prý ne. Tady předpokládám, že to asi chceš takhle. Jo. No nebo? Mám udělat dveře? No. A jaký, klasický? Ty z klasického dřeva nebo nějaký speciální? Asi ty také ty tmavé. Tmavé, myslíš, jako máme v kostele? No. Říká, nic máme v kostele. Tmavé. Co dva druhy? Aha, to jsou úplně takový ty tmavý, s tou zlatou klikou. Tak ty? No. Ty, to prosím, bude tě dolů. Ach, no nic. A je to tvůj projekt, tak. Takže to jsou ty Dark Oak. Kde máme dřevo? Tamhle ne, tady je dřevo. Dřevo. Tady je Dark Oak? Aha, problém. Nemáme. Ne, ani kousek. Ani v tom, ve skladu? No teď jsem ve skladu. Ty, aha. A nebo v tom domečku hlavním? Co, musím letět nahoru. No víš, takže tak zajdu do Nedru, no. Cestu k Rufford Forest máme, ještě ta pěkně dlouhou, ale máme. A možná na tom baráčku něco... No i když, já jsem myslím, ty druhy teďka třídil nedávno, takže já nevím, jestli tam něco bude. Co pak, něco nevychází? Ale jo, vychází. Nic. A nic. Nic. Takže musím do Nedru. Tak. Ale nečeká mě dlouhá cesta, tak chci zatím něco vyprávět? Ať se to, ať je kratší? Jestli chceš. Já myslím ty, že bys něco vyprávěl, ne já. Já mluvím furt. Čekaj, já už se ani pamatuju, která to je cesta, ty kráso. Hej, ten už jsem mrtě dlouho nebyl v Nedru. Tak. A pak byly nic. Pak by byly dva sleby. Rufford Forest. Cesta postavena 17. srpna. Ty krása. Hej, to už teď... Ty vojo, čtvrt roku, Lenny. Čtvrt roku, co jsme se s tím Nedrem mordovali, pamatuješ? Ach jo. Čtvrt roku, ty krása. Teďka ještě jak to je daleko, no. Tak nevím, budeš něco vyprávět? Hej, asi... Počkej, tak co to bylo? Ty
krása, asi pamatuju. Jo, fakt. Já jsem rád, že ten nerd mám, ale to ví, co to je. Aha, už vím, co to je. Tak si dám zatím si inventáře pryč, tak. Bože. Co se tě daří? A já jsem si nevzal dost koblu. To budu muset dát. Ty mohl dát ten stack, co jsem měl? A teď už je pozdě, jsem v netru a celkem už daleko, že? Tak to je daleko, ty krásu. Ale tam už něco vidím, nějaký portál, tak schválně. Prosím, že to je Rufot Forest, že to je Rufot Forest, že to je Rufot Forest. Prosím, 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 prosím. Co to je? Základna? Ne, to je Mesa Biome, sakra, takže ještě dál. A pěkný máme to Nether Metro. Ale že by tady? Prosím, Rufot Forest, prosím, Rufot Forest. Ne, ne, ono to ještě dál. Krásno, to je zrovna ta nejdelší cesta, jo. Bych měl pomalu rychlejší, bych šel do normálního světa. Co to je? No, nevíš, co to tu je? No. Tady jsou asi na, já nevím, 20 blocích. Tady jsou slaby. Proč jste v tom nedru? A jaká to je barva? Červená. Červená? Já nevím, jestli tam není náhodou ten led, že jsme to zkoušeli. Asi jo, hej, počkej, já to schválně zkusím. A jo, kloužu se, tady bude ten led. Já to už jsem úplně zapomněl, jak jsme to tady zkoušeli. A teďka jsem si úplně vybavil, jak jsem ti tady měřil na těch stopkách, pamatuješ? Mhm. Tady si tady, jak to je rychlejší. Jaký jsme to někdy mohli udělat ten let tady, co? A mi se o to nechce. Nechceš to udělat? Ježišmarad, co jsem to udělal. No ale jaký směrem? Asi tudy snad. No co, ještě za chvilku narazím znovu na ty sleby. Zkoušel jsi sušit na 11, ten nový update, co? Ne. A jste tam je novýho? Nevím, asi. Hej, koukáš na ty změny, jo? Ne. Proč ne? Teď mám to je. Teď tam je. Ach jo. Já nevím, šel je potom zpátky, že bych se k tomu portnul, že se nebude chtít utíkat zpátky. Prosím, Rufot Forest, prosím, Rufot Forest, prosím, ať je to Rufot Forest už. Já chci Rufot Forest. Yes, konečně jsem u portálu, ty kráso, bys nevěřil, jaká to je dálka. Fuh. Tak, teď ještě, aby mě to portlo. Tak, už mě to portlo. A je noc, to se mi nelíbí. Tak. Takže, tady skáce nějaký strom. On je vlastně tady tříkapitátor, co? Sebe kácet jednodušejc. Aha, jim, že on to skáce jenom jeden ten pruh, tak nic. A ještě to ani nedokácí všechno, ach jo. Tak. Mám 46 dřeva. Počkej. Ale ne, já jsem v normální světě, nevadilo by ti, kdybych se k tomu teďka portnul. Ne. Já říkám, jestli to nechci utíkat zpátky. Tep. CZ? Díky. Wow, ty jsi pokročil pěkně. Dobrý, jak jsem dole. Tak já sem dám ty dveře. Takže, krvťáček. A ne, jestli se jít vyspat?
No čekej, to tu dostavím. OK. Tak. Takže ty dveře chceš stavit k tomu koblu. OK. A kam si ještě chceš ty dveře? Mám ještě jedny. Čekej. Tak jak tady bude ten vchod? Kdo ty jedeš? No ty schody tady jako schody, to je dobrý. A nerozsvítíš si nic. Tak. Do chybu, tak já ti opravím. Hop. Tak. Hop. Tady bych potom přidal ještě trávu. Tak. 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 A jdu do osvítit dovnitř. Hop. Tak, tady to tam posunu ten blok, hop, no tam je, tak dobré. No, tak ty dveře dám zatím třeba sem, tak, už máme dveře. Tak se ukáž, jak to tady máš. Tady do té díry mám dát sklo? Jo. A tady do těch děr dole taky? Jo, já potřebuji jedno sklo, portni se. A co portovat? Kam ho potřebuješ? No, vidíš, tady. Nad to. Čekej, hop. Co? Tak? Jo. A tady do té protější díry ho chceš taky? To jak stojím? Ne, tam budou dveře. Tak já jenom vycraftím, OK. Zase ty tmavý? No. A kam běží, teď krafták je tam. Hop. Takže, ještě si takhle opracuju jedno, vidíte mi to akorát. A hop, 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 hop. Tak. Líbí se mi, že přidali, že už ti to nedělá jenom jedny dveře, ale už tři. Se občas hodí. Tak, kde byla ta díra, je tady. Tak. Dveře na místě. Tak. A tady do té díry chceš taky sklo? Jo. Dobře. A tady ty schody asi můžeš skopat, ne? Co tady máš? Jo. Tak. Krásně. A tuhle díru chceš vyplnit? Tenhle ten jeden řádek? Jo, to tam můžeš vyplnit. Tak. A. Tak. Tak, hotovo. A ještě kdo torčí sem, torčí sem. Tak. A máme jednu místnost hotovo. Hop. Polož to tam. Schválně, co zkusím, jestli se mi to povede. Sakra, nepovedlo. No, tak to uděláme. Po staru. Tak? No, vypadá to pěkně. Hodně pěkně to vypadá. Tak. No. Tu je ten sloup. A ten sloup je tady. A ten je... Jeden, dva... Čtyři, pět, šest, sedm. To je... Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tak. Jak tam to vlastně můžu zůstat? Dobré, že tam budou banery. A to bude takhle, tak.
Banery dáme teda kamerou potom. Počkej. Ještě musí být stříně, tak počkej, tak tím pádem to ten by musel být. To by muselo být posunuté trošku. Tak já to tady zatím trošku osvětím v okolí. To je jedno, je to 4 a od toho to je 2. Jo, teď jsem si vzpomněl, že někdo se nás ptal, jestli... Že jsem... Čekej. No, počkej. Čekej. Okay. Potřebuju kvarc. Co já tam mám kde vzít? V bedně. Ale vlastně, kolik? Počkej, bloky nebo schody? Bloky potřebuji kvarcové. Pou, stačí vás taky? No, ale teďkom si nejsem jistý, protože tuto je... Portuju. A, 3 bloky tady. Můžu portnout? Jo. A kde jsem? Aha, tady jsem. Tak, chybí kvarc. Můžu? No. Jeden. Druhý, hotovo. Tak. Bacha. A já mám skočit dolů asi, co? A teď by tu měl být sakra. Toto, 2, jo? To se mi tam taky povedlo. Hop, znova? Hop. Tak. Ne, blbost. To jsem teďkom zrobil. Tak. A teďkom tady. Takhle, tady to ti vyplním. Tam to má 1, 2, 3, počkej. Takže 2. To je pěkný, to bude hodně pěkný. 5, 6, 2, 3, 4. Dívečka si možná říkáte, že to vypadá docela šíleně ta stavba, ale na konci se vám to určitě bude líbit. To můžu zaročit. Tak můžu říct, co jsem chtěl? Jo. Už jsem si vzpomněl, že někdo mě psal, že se mu tady ta naše série hodně líbí a prý jestli bude druhá série, tak co bude druhá série? To nevím. Jak nevím. Za to víš, že si budeš chtít, jestli tě tady to baví, jestli budeš chtít po druhý začít. Tak. Co? Čekej. Teď to asi udělat. Co tam potřebuješ udělat? Já se to takhle oběhnu. Dobré. Můžeš pokračovat ve stavbě. No. Až tady. Vyplnil jsem tiž takto pod tím, jo? Tu podlahu. Tak jak mám na to přizumováno, tak mám 100 FPS, tak to je pěkný. A takhle, 40, 50, no. A
co tam teďka stále ještě kterou část? Co? Ani. Já teďkom jakoby tam tu levou část, jestli máš ten obrazek otevřený. Nemám ho otevřený, ale matně si ho to vybavuju. To je potom ta střicha tak. Cobblestone mám, takže jo. Au. Trošku mimo, ne? No, potom by tu chtělo žebřík, jo, dnes. Dokraftím. Mám to tmavý dřevo, takže... tak se ukáž, kolik toho bude. Bude stačit 15? Ani. Počkej, to už vlastně teďka ani. Jo, tady přístup ještě furt. Já nevím, jestli to nemám posunout náhodou, nebo... No. Ještě někde žebřík? Ještě jich mám 11. No, zatím asi ne, já nevím. Teď. Tady to tady takhle naschvál? Bo ten jeden blok? Jo, bo tam jsou, bo tam vedle toho budou ty schody jako střecha. Ale teďko... Ale no, teďko prostě je... v těch kvarcích taky? Počkej, já přemýšlím, jak bude střecha tady z té strany, víš, ať to bych... Jo, tak když se podíváš na ten obrazek, tak tam je. Tak jako byl v tom. No, tam jsou cihly, ale my to nemáme ještě. Můžu se natěžit. Taky tady máme. Tam je třeba hnedka vidím klej. Jak mám pojď skočit? To je štěrek. Tak třeba vzadu bude. Řeku máme, tak já se skočím podívat schválně. Co tady nemám co dělat? Přemýšlím, jak to tam má být. Káš, tady to není klej? No, vydá klej. Hnedka v tom druhém jezírku. No, já jsem to asi posral, já nevím. Káš, tady je tež klej, hop. Kolik ho mám? Stacka 8. To by mělo stačit. Já se teďka přesně nevybavuju. Do té pece se dávají kuličky nebo bloky? Aby jsi měl cihly. No ty nevíš? A on má asi mute. Hop. Nežrout. Ani na jeden blok. Počkej, ukáž? Já jsem tu. Kuličky, OK. A počkej, to tam je. Tady je ten komín až ty to je. Teoreticky. Tak pojď na šeprní cihly. Teoreticky by toto mohlo být tady. Tak jeden blok. To je o blok posunutý, že? Tady pak... Takže jeden kobl už můžu vyměnit? Počkej, ne, já to stejně budu bourat. Aha, tak nic no, ale teď cihly už mám. A proč to budeš bourat? Já to musím jakože po blok trošku posunout. Takže to tam bylo... ...po tu rovnou, takže...
dva bloky mám. Aha, nešlo. Tak nic. Nebo chtěl mám já tam. Pomůžeš mi to zničit potom? Jasně, už běžím nahoru. Tak, jsem nahoře. Takže všechno? Ale úplně všechno ne, počkej. Tam tu stěnu můžeš nechat, ale jenom to dřevo ještě. Takhle. No a teďko. Čekej, já tě hodím nahoru ty strci, jo. Čekej. Jo, to je tak. Čekej, takhle. A teďko. Máš kvárt. Máš kvárt. Ještě kvárt? Tak, dobré. Dva bloky, ne, tu má být tři bloky, tu má být toto. Já jsem nějaký kvarc pozbíral, když chceš, jak těho můžu dát. A právě, že teďka nevím, jestli mi to vychází, nebo ne. No to je jedno, prostě tady má být dřevo, tady dám kvarc. Já vím, že si pamatuju, že jsem se podobně říkal, že jsme stavili kostel. A tak to je jedno, jak to můžeš mít umístěné. Tu dáš cihly. Jo. Hotovo. A ty druhý cihly byly kde? Čeky, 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 čeky. Teďko, no to je tak. 14, máme z minula minut. No jo, ale to... A jako už máme 31, tak... Chceš ještě pokračovat, nebo? Jo, však tu máš 54 minut. No je tři kapitátor, co? Počkej, tady to máš, to si vem. No se ti bude hodit ještě? Máš je? Jo, ale ono to trošku přečnívá. Ono to je nad těma slabama dané. Takže to musí být. Tak to nejde ještě. Co tohle? Taky ne. A tohle jde. A pak za to bym tímhle tím. A pak, že mi to nevycházelo. Už jsi přišel, kde máš chybu? A jo, to je tak trošku, že jakože posunuté. Teďkom to má být tak. Tyčky spáleny a už to tím dřevem. Tak. Beno, jsi chci se zase vyspat? To, já mám postel. No. Já jsem si dal nahoru, ať nemusím dolů. Jo, tak. Já si už tak lehnout. Káš. Vidí, máš tady tu postel. Co? Ach, dobrý, spím. Ale teďko, víš co? Máš ještě ty dvě dřeva, akorát, hop. A nevím co. Co teďka se vyvádíš? A jo, vlastně tu bude stejně to. Se... Jo, teď ho jsem ti dal vlastně už, ten blok. Tak, já už nemám dřevo. Surový? V truhle je. Já vím.
Jdu pro něj. Jsi mohl říct, on nemusel dávat ty peco, a to už je jedno. Přesu ti dva staky, to by ti mělo stačit, zatím ne. No. A kam to letím? Pak musíme spojit to spodní patro s tím zbytkem. Schodiště nebo něčím. No. Že tady to skákání už nevidíte. Ah, díky. Počkej. Dobré, to zase tolik ne, já nemám místo zase. A jo, mám. Tak, a teďko by to mělo být. What the fuck? Co pak? Jo. Že to musí být. Že to musí být dané. Tak. Jedno dřevo. Tak. Kde to bylo? Táma. Jo, už toho si opravdu. Dva. Nic, no, tak. No. Mám tam dát skladače? Ne. Tady přijde tak, tak. Už tam můžu dát sklo? Papečky. No, já to mám asi oblok. Oblok tady, to je vyšší. Je to stejný. No, tak to udělám tak. Aha, ještě oblok. Tak ten kvarc mám ještě o jeden zvýšit. Počkej, já teďka přemýšlím. Nad čím budou schody, takže to musí být tak. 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 Takže to musí být. To musí být. Aha. To musí být tak. To musí být tak. Nahoru, dobré. Dva. A tak dva. Dva. A teďka na to dřevo. No. Tak, dobré. Já to můžu skopnout, tak. Říkala, že není tři kapitátor na kobl. Teďkom tuto stranu musíme... To je stejně, ne? Počkej, teďkom přemýšlím, jak to... O jeden, ten kobl. Počkej, jak to tu mám? No to mám zároveň s touhle stěnou. To je tady to takhle ještě, ne? No. A to mám použít i tu ten a tu ten. Jo. Na stejně jsme spadli. Tak, jak ty tam máš dál? Proč to kopeš? Protože to tu nemá být, já jsem to měl jenom jako pomocné. Mm-hmm. A mě ten cobblestone spadl dolů. Tak já ti pro něj skočím, hop. Já koukám ještě i dřevo. Jak jsi řekl, já mám půl staku a tím můžeš tak nějaký cobble dát. Chceš? Počkej. No jo. No. A teďkom tu je... Ta střecha je... Tady je za stejná, takže ne. Takže to musí být... Obokníž. To musí být takhle, takže... Takže ono to musí být tak... Portni se.
To byl Goro. Tak, jsi tu. To musí být tak, tak, tak. A tak. A tady to mám tam skopnout to okrajový. Jo, protože tam to... A i tam ten sloup. Celý? Jo. Počkej, takže takhle. Jo. A on musí být... Obok posunutý. Tady. Počkej, takže i ten spodek? Ne, ne, ten spodek ne. No tam mám skopnout, dáme to pod tím kvarcem, to dřevo, co je? Nahoře. Kde? Nahoře, úplně. Tam to je, no. Tady už ne. Tady to má být tak. Akorát, že... Já bych to ukončil a dostavíme to mimo kameru, protože s tím bude ještě sraní. Tak jo. Tady máme nahráno už. Přes 50 minut, takže... A tady vchod není. Vítej, jsou ty schody. No, to je terasa, ne, asi. Logika. Tak bude vchod na terasu. Otevři si ten obrazek a uvidíš. Ježišmarja. A co? No, dělej. Tak jo, lidi, jak mi to tam prvnitřek ukončíme, děkujeme za skvělnutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte hodnotit, rádi se vašeho hodnocení přečteme, v příštím díle si ukážeme, jak se vám to povedlo dostavět a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.